Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás v příjemném divadle ve Slaném, začíná Šance. Je ovšem, na začátku my si musíme vážně promluvit. Opravdu, takhle by to dál nešlo. Ne, nezlobte se na mě, já to v sobě dusím, ale já to musím říct. Helejte, zamyslete se nad sebou. Podívejte, vy přijdete, sednete si, no, usmíváte se, když se vám něco líbí, zatleskáte. No a to je všechno, a to je málo. Já jsem v letě viděl v televizi pořady, tam byli diváci. A byla paráda, ty jeli, ty šlapali. Alo, Frédo, panečku. Ty křičeli, jásali, rusanou, objímali se, hulákali, smáli se, když nebylo čemu. Víte? A já vám řeknu, čím to je. Vy chodíte pozdě na natáčení. Vy přijete 4 hodinky před začátkem, pak si sednete a tady máme výsledek. Tak příště to bude jinak. Příště do sálu bude vpuštěný pouze ten, kdo bude mít platnou vstupenku, fialové barvy, dole bude logo Šance, sejdeme se tady přesně v 11 hodin před divadlem ve Slaném, vy si potom sednete, příjemně naladěni a slušně a společensky oblečení, že? A musíte mít tu vstupenku, platnou vstupenku, fialové barvy a to logo Šance tam. Prosím vás, a přesně v 11 hodin, jestli přijde někdo před 11, nebo... No, nebo po 11, tak s ním rovnou vymeteme dveře. Rozumíte, kdyby měl 100krát platnou stupenku fialové barvy a dole logo Šance. To vás ujišťu. A ještě navíc, my si vás potom rozdělíme na 2 tábory, budou modří, zelení, ne? Budete mít čepičky, barevné mávátka, možná budou i balónky, nevím. Hledajte, a víte, co se osvědčuje výborně, když publikum nahlas počítá? Pojďte si to vyzkoušet, jo? Hledajte, vemme to třeba o česky, jo? O česky dolů, jo? Ale všichni se mnou, předvejte, jak to... 6, 5, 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
šestka měla být tak akorát. A pak jdou čísla dolů a vy musíte stupňovat tu intenzitu, jo? A na konci hurá, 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 jo, jo? Víme už teď. Tak pojďte ještě jednou. Šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna! A dál výborně! Bude to, bude to. Budete dobrý, budete dobrý, ano. Prosím vás, a teď ještě maličkost, za chvíličku přijde Mirek Vladyka, přivítejte ho, jo? Jak bude Mirek, ať ho překvapíme, až bude Mirek přijíždět s kočárkem, Mirku, výborně, něco, co vy řeknete? No, to bude nádhera, teda. Teď to tady vysvětlu. Mirku, náš Mirku, zlatý Mirku, co to vezeš, Mirku, ten je výborný. Mirku, pojeď, pojeď, no už jsem vám napověděl hodně. Takže můžeme začít. Přijíždí Mirek Vladyka. Vítám tě. Dobrý večer, já vám všem hrozně děkuju za milé přivítání. To je co? Já vám mohu říct, že na tři otázky Agrobanky nám tentokrát přišlo správných odpovědí přesně 571. 571, 570, 569, 569. Ne, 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 dobrý, dobrý, ne, teď ne, teď nepočítat, ne, ne. Co se jim stalo? Nic, my jsme zkoušeli. My jsme jen tak zkoušeli, ne nic, nevšímej si toho. Dobrý, teď ne. Pokračuj. Aha, tak tedy přišlo nám přesně 571... Ten neví, kde je. Přesně 571 správných odpovědí na tři otázky Agrobanky. A kdo chtěl správně odpovědět, tak na otázku číslo 1 musel zaškrtnout odpověď B. Na otázku číslo 2
také odpověď B. A na otázku číslo 3 odpověď C. My teď vylosujeme 3 výherce vkladových listů v hodnotě 10 000 korun českých. Pusť se do toho, Pepo. To hospoda! Radí do toho! Pepo, tahni! Daj se! Pepo, dělej! Do se tam, do toho! Pepo! Stop, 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 stop. Ne, ne, ne. Ne, radši to necháme tak, jak to bylo, prosím vás. Tohle není, to jsem přehnal. To, zapomeňte, co jsem vám na začátku říkal. Chovejte se normálně, přijďte, kdy chcete. Můžu vás ujistit, jestli tady někoho načapu příště v 11 hodin a může mít 100x platnou stupenku fialové barvy a bude tam logo šance, tak bude lítat tady mezi těma dveřma jak kulečníková koule. Losujeme. Ježiš, to jsem si zase zavařil. Prosím. Prvním výhercem se stává Jinderlová Zuzana, České Budějovice. Druhým výhercem se stává N. Šerudová, Hranice. S kým? A třetím výhercem se stává Irena Zálešáková, Praha 4, Nusle. Jo. Tak výherce máme. Podáme notáři. Odvezeme. Tak a teď, kdo se vám nejvíce líbil v minulé šanci? V kategorii kuriozit to byl Milan Calábek. V kategorii pěveckých dvojic to byla Jitka Zelenková a Jana Kociánová. V kategorii domácí video se vám nejvíce líbil snímek Proč jsem se učila noty. No a v kategorii tvých hostů to byl kdo? To byl Zdeněk Izer a Marek Dobrodinský. Tak. Máme tady dnešní první kuriozitu. Vás se ptát nebudu, ale tebe se, Pepo, radši zeptám, jestli pak víš, co to je rozvodná krabice. Co to máš na mysli? Rozvodnou krabici, to je krabička tam drádovnit. Když se mě ptáš, že sám to vysvětluješ? Tam se to propojí radši, jo. Znáš, tak to je rozvodná krabice. To je rozvodná krabice. No dobře, ale jestli pak víš, že to je taky hudební nástroj. To není možný. Je? Já vás všechny přesvědčím, přichází moje první kuriozita, paní Marie Štanderová. Dobrý večer. Vítáme vás, paní Marie. Pojďte k nám. Pardon, s dovolením, tak tohle je Pepo, ta slavná rozvodná krabice. Úžasný, to je instrument. Teď mě napadá, jestli jsem vám to náhodou nerozladil. No to uvidím, zkusím to. Zkusíte, jejda. Tak. Zkusíme to. Vážení přátelé, paní Marie Štanderová vám zahraje slavnou skladbu mistra Krbilka Cizinec na pobřeží. Paní Marie Štanderová. Teda.
jako druhou kuriozitu vám představím opravdu velmi, ale velmi přitažlivou ženu. Jo, to je bezvadný. No a v čem tkví jako přitažlivost té kuriozity? No právě v té přitažlivosti. Přichází moje druhá kuriozita, paní Věra Balazová. Prosím, dobrý večer, dobrý večer. Pepo, prosím pěkně, mohl bys dát paní Věře lžíci? Ono pochopitelně, samozřejmě. Paní Balazová k nám přijela z Mostu a je nejen učitelkou filozofie, ale také léčitelkou lidí. A krom toho má v sobě hlavně a především má v sobě ohromnou magnetickou sílu. Ona má tedy vůbec sílu. Já vám ukážu, jak se rozcvičuje, kdybyste byla tak hodná. To je... To je... Vy, když se v restauraci naštvete, to tam musí pěkně vypadat, teda. To je dar. Abyste neřekla, že v šanci jste nic nedostala. To ovšem nic není, to není ještě ta kuriozita. Já tu mám takový železný plíšky, takový placičky, kdybys mi, Pepo, mohl podat tu nejmenší. Ten plíšek má 5 kilo. A dívejte se, co... Fakt to není podfuk? Dívejte se. Teď se podívejte, co paní Věra umí. Tak. Para. A drží. Prosím, můžeme tlačit. Tak. Teď přijde těžší kalibr, 7,5 kila. Neuvěřitelný. Pepo, přidávej. Neuvěřitelný. Tak, prosím. Blesk. Pleska je to tam, pleska je to tam. Pozor. Drží! Děkný. Zapra. Tak. Tak, a teď přijde nejtěžší kalibr, 10 kilo. Každý plíšek. No, plíšek. Věříte mi to? Nebo opravdu to není podfuk? Potěžkejte. Libo, potěžka. Libo, potěžka. Je to 10 kilo. Zkuste to. Přátelé, kdo drží nějakou otučňovací kůru, potěžkejte si, kdybyste přišli o 10 kilo, kolik to je. Prosím, Pepo, přidávej. Děkuji. Já vám s dovolením takhle pomůžu. Dobrý? To je magnetismus. Je to tak. Moje druhá kuriozita, paní Věra Balazová. A? No, Pepo, já se tě zeptám, umíš štípat dříví? Mám chalupu, musím. Musíš štípat. A štípeš rychle nebo? Štípu rychle. Rychle, hodně rychle. No, tak rychle zasne. Tak to budeš možná koukat. Přichází moje třetí kuriozita, pan Oldřich Mašek. Dobrý večer. Pane Mašku. Dobrý večer. Pan Mašek naštípe z dříví třísky do kamen. To je. Naštípe... Třísky, no tak to snad ale není tak velký kůšt. No moment, pan Mašek naštípe za jednu minutu těch třísek 100 i více, je to tak? Ano, podle situace. Podle situace. Politické. Nebojte se, mi vás... Jaká je situace teď? Situace je špatná. Špatná? No. Nebojte 99, se. 98? Pojďte asi tak. Ke špalíku. My vás nebudeme prohánět celou minutu, nám nejde ani tak o množství jako o styl. My vám budeme přidávat, tady máte první špalíček připravený. Pozor, až já to odstartuju. 3, 2, 1, teď! Pofre. Pepo, jde ti to takhle? Jde. No jo, ale já to dělám zpomalenějc. No. Přidávej. Máš tak nějaký podíl na tom rekordu. No, to je rytmus. To je úžasný, to je úžasný. Já vám dám potom adresu naší chaloupky, můžete přijet.
jste vítaný, dřevo, drvoštěp. Tak, jdeme. Jdeme. Pohoďte to. To víte, na chalupě. My jsme vás tam nechali na celé odpoledne. A jedem. Tak, stačí, dobrý. Teda. Nepočítat. Tomi. Pojďte, pánové. To my ani radši nebudeme počítat. A teď si představte, to je za jednu minutu, nebo ani ne za celou. Teď si představte, kdyby pan Mašek štípal celý den, nebo týden. Ovšem pozor, já vám hlavně na pana Maška musím prozradit, že je mu 71 let. A v 71 já budu na tom špalku akorát odpočívat. Ovšem, krom toho, že pan Mašek takhle krásně štípe dříví, tak umí ještě jiné věci, ale ty vám ukážem až později, protože teď přichází Pepo. Kdo? První pěvecká dvojice. Ovšem, jsou to úžasné zpěvačky. Dámy české pop music. Přichází Helena Vondráčková a Marta Kubišová.
dámy, to vás ujišťuju, to nejsou navedený. Tak vás mají rádi. Ovšem, mé drahé, pochopitelně, když jsme vás ukořistili do tohoto pořadu, tak se vás jen tak lehce nevzdáme. To my ještě vaší přítomnosti... Jsme si hned myslí. Že. Vědečku, spust se. Že v tom ještě něco bude. My tady máme pana Maška. Pan Mašek umí nejen perfektně štípat dříví, ale taky bezvadně hází šipkama. Ano. Jak jste na tom vy se šipkama? Jak seš na tom? No, kdybychom trénovali, tak snad jo. No to uvidíme za chvilku. Nám nejde pochopitelně pouze o zásahy, nám jde taky o rychlost. Pan Mašek má rekord, tuším, 30 zásahů za minutu, je to tak? Tak. To nezvládne. Možná dohromady, když bychom to... No, samozřejmě dohromady, platí jakýkoliv zásah. Bude se to počítat dohromady. Ano. Sčítá se vaše zásahy do jakéhokoliv terče. Tak máte terčíky. Zkusíte, že? Zkusíte. Tak to vaše jsou tyto terčíky. Tyto terčíky. Tu jednu tu nechte volnou. Ano. Tady je palebná čára. Jestli se nám to podaří. A my s Pepou budeme přidávat šipky. To se podaří. Vemte si. Ručičky, jak se šikne. No, už odborný přístup. Vždycky jsem si přála, aby mi Pepa klečel u nohou. Vem šipky do rukou a budu ležet. To bylo strašně krásně, já tam padnul z bezpečnostních důvodů. Takže můžeme začít. 3, 2, 1, jedem. Co tam je? Už se to... Výborně. To líno bez vás. Ježiš. Ano, i do terče můžete, ano. Pepo, připrav se, přidávej. Pepo. Připraven. Přidávej, nezdržuj člověče. Ježiš, kam se to hodil. Asi. Přidávám. Další dávka. Hrůza. Je, tady jsou. Ne! Stop. Tak. My to spočítáme, Pepo, já odstraním. Jak to dopadlo? Zásahy mimo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No švindluj, hovno. Jeden upad. Tak to je 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ani nulku nebude kontrolovat. 21 jich tam. Pane Mašku. Prosím vás, dámy, my to panu Maškovi samozřejmě stížíme, kdybyste byli tak laskoví a postavili nám se takhle tady před tu destičku. Nebojte se, hezky se sem takhle stoupněte. Pane Mašku, vy to budete mít pochopitelně těžší, protože pro vás, kdybyste byla tak laskova. No to nemyslíte vážně. Ale ne, to nebojte se, to nebudou ty terč. Tady platí ten terč a ta dvojčička pro vás, ano, kdybyste byl dobrý. Tak laskavej. Nebojte se, pan Mašek skutečně perfektně háže, opravdu, nebojte se. Tady máte palebnou čáru. Zapryště. Tři. Úsměv ještě. To ani náhodou. Přirozeně, takhle správně, přirozeně se smát. Připravte se, já to odstartuju. Nebojte se, opravdu to je bezpečný, že ano? No jistě, vidíte jistota v ruce, tak. Tři, dva, jedna. To byl for. Můžete odstoupit. Vy jste tam, děkujeme. Vy vás tedy vyzkoušete, no. Nebojte. Já bych tam nebyla. Pane Mašku, soustředěn, připraven. 3, 2, 1, start. No, 4, 5, 6, 7. 8, nepočítat. Přidávám. 13. Počítáme už, že? 14. 16. Ej! Stop! Dablapo! Dablapo! Je navíc. Dablapo, dámy, pojďte, spočítáte soupeřovi zásahy. Buďte tak hodné, pojďte sem. Já už si asi nepamatuju, kolik jste měli vy? 20. 21, tak je to vyhraný. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vyhráli jste! Přeházené mistra! Takže neumíte. Prosím, vyhráli. Pojďte, dámy. Helena Vondráčková, pan Mašek, Marta Kubišová.
Děkujeme vám. A že je tady dnes opravdu hvězdná sestava, o tom vás přesvědčíme hned teď, protože druhou pěveckou dvojici tvoří Petra Janů a Hana Zagorová. Nádherný, krásný, sluší vám to, půvabný. Ale Haničko, já jsem slyšel jednu věc, prosím tě, potvrď nebo vyvrať. Ty prej jsi vynikající médium. A kdo pak ti to řekl? Petra mi to řekla. No. Já jsem zase, Petro, slyšel, že ty umíš přenášet myšlenky na dálku. A to vám řekla Hanka. No.
Jak to víš? Tě to vědma. Ví to se. Můžu vás poprosit, že byste nám některé ze svých kouzel předvedli? No, jestli jste nám nachystali to, co jsme chtěli, tak prosím. Všecko je připravené. Pojďte se podívat, pojďte si zkontrolovat. Kouly. Koule, míčky, šampaňské. Šampaňské, ano. A kde je sova? Sova je připravená, prosím, sovu. Ne, ne, sova ne, tady, tam, na tu tabuli. Sova na tabuli, jo. Tak. Já zatím připravím šampaňské. Ano. Prosím. Před výkonem. Před výkonem, dámy. Zásadně. Zásadně. Ahoj. Ahoj. Vážení přátelé, Hanka teď určí s mojí pomocí u kohokoliv z vás věk a dokonce i číslo boty. Takže Pepo, kdybys byl tak hodný a zavázal Hance oči. Ano, pardon. Prosím vás, kdo má medvědí tlapu, ven. Opatrně, Pepo. No jo, že já jinak ani neumím. A abyste věděli, že naše hra je regulérní, to je slovo, regulérní, tak Hanka tímto žlutým míčkem určí jednoho z vás, který za námi přijde na pódium. Míček, nebojte se. Já tě povedu, neboj se, ničeho se ne, bojí. Abyste se mu vyhýbali. Míček, chytat, povinně chytat. Jestli upadnu. Ale ne, no, tak dobrý, tam dohodíš už. Už, házi. Už. Chytat. Chytat. Neuhýbat. Madam, je to evidentní, jste to vy. Tak, pojďte. Prosím, prosím. Pojďte sem k nám, nebojte se. Nebojte se, nebojte pojďte se. Pojďte před kamery, pojďte. Ať celý národ ví, jak máte velkou nohu. Míček já vám odeberu. Tak a teď na Hanku nebudeme mluvit, protože my se spolu budeme domlouvat jenom přes magii a její čísla. Takže prosím vás, já vás tady vítám. A vaše ctěné jméno? Alena Heinzová. Alena. Paní. Paní Alena. Alena. Prosím vás, buďte tak hodná a napište mi tady na tabuli číslo boty. Ale takový to starý číslování, jo? Ne. Potichu. Ne, ne, tu nesmíte říkat. To starý, no. Tak, děkuju. Takže. Podívejte se. Tady se na vás všichni těší. Mirku, kontroluj to, prosím tě, jo? Mám, mám. Je to tak? Je to tak správné. Haničko, máme číslo 81. No, já tady cítím číslo 50. To je tím, že jsem vedle tebe. Ano, správně. Je to tak? Ano. A teď, kdybyste mi pod to napsala ročník, kdy jste se narodila. Děkuji. Ty na mě nesyč. Už to mám. Je to tak? Ano. Kontroluješ mě dobře. Takže 2104 je vaše osobní číslo. To jste nevěděla, ale máte osobní číslo, to je hrozně důležitý. 2104. Haničko, máme 2104. 2104? Mhm. A mohla bych poprosit tu paní nebo slečnu, aby mi dala ruku? Tak, prosím. No, jí vrátí potom. No, vaše magické číslo je 1, 7,
Moment. 4. 5. Děkuji. Jo? Jo. Takže nám vyšlo 3849. Ano. Tak, číslo vašich nohou nebo vaší boty je 38. Je to tak. A je vám 49 let. Je to tak. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Je to možný? Teda dámy, vám kdyby, nedej Bůh, odešly hlasivky, máte živnost. Médium Hana Zagorová, paní Alenka, Petra Janů, vševědoucí. Vážení přátelé, a před námi je vaše oblíbená kategorie domácí video. Skokanský můstek znají všichni. Já ho znám, ale ze spoda jenom. Tam by mě nikdo nedostal. Já obdivuju ty borce, jak se spouštějí na lyžích, já bych tam nevlez. A lidi mají velkou odvahu. Já sleduju herce, jak se vrhají uvázaný na gumě z mostu, pak tam pérujou. Ne, bez země, u toho já být nemusím. Ale co pak, to bych ještě pochopil, ale začala sportovat zvířata. Začala skutečně zvířata skákat z můstku. Teď dávejte pozor na snímek, který nám poslal pan Josef Hlávka z Lomnice nad Lužnicí a nazval ho jak jinak Skokanský můstek. To není balvan, tohle, to je... No, matka od prasátek, no. Teď dávejte pozor, jak se borci začnou radit. Losuje se, kdo půjde na skok. Kůzle vyhrálo. A dějte. Rozsvička. Babán, prázgorou. Ale nevzdá to, dávejte pozor. Virbl, pozor, prázgo. Svatba je úžasná věc. Někteří si ji pro jistotu opakují. Ale myslím si, že se mnou budete souhlasit, že při svatbě jsou lidé trošku nesvéprávní. Je to moc za ten den, co se na člověka navalí. Můžete s ním manipulovat, jak chcete. Já jsem byl svědkem situace, kdy z obřadní síně vyšel ženich s nevěstou, hned se na ně vrhli gratulanti, ženichovi pod jednu ruku vpálili prošívanou deku, dar. Pod druhou ruku druhou prošívanou deku, taktéž nevěstě, oni tam stáli jak dva sněhulánci. Teď ostatní chodili gratulovat a nemohli, protože oni neměli jak podat ruku. Tak je aspoň objímali a věšeli na ně další dary. A oni to nemohli brát, tak tu viseli bicí hodiny, nevěsta na rameni hmoždíř, no takhle ověšení. A teď nějaký vtipálek začal křičet, a teď pusu, pusu, pusu. Zkuste se takhle jako vánoční stromeček políbit, to je velká záležitost. A teď se pojďte podívat, my jsme vybrali tři ukázky ze tří různých svadeb. A nazvali jsme je Třikrát svatba. Poezie. Je vykročení do života. Zkazil radost. Jsi červený, jak jsi říkal, ano. Sledujte ženicha. Budoucí opora rodiny. Já si vzpomínám, že my jsme jako malí kluci, jen jsme začali mluvit, začali používat jedno slovíčko, které jsme dokázali propašovat do každé věty. Víte asi, o který
Slovíčko, nebyli jsme na to peskovaný, ve škole nás za to mlátili, doma nás za to mlátili a my ne a ne povolit a rostlo to s námi. Na vojně už jsme to používali za každým druhým slovem. Já jsem si myslel, že lety se to ze společnosti to slovo vytratí. Omyl, vůbec ne. Teď už takhle mluví i psi. To vás přesvědčím. Podívejte se na snímek, který poslala Božena Hrobková z Prahy a nazvala ho Už s tím začínají i psi. Schválně si to slovíčko poznáte, já si myslím, že ano. Se nemůžete spít. To se za čas určitě stane, že vás požene smečka vlčáků, urvou vám obě nohavice, že vám vynadají. A mě teď dovolte, abych pozval svého prvního hosta. Je to klasik českého humoru, komik, jehož výstupy se pokoušelo napodobit mnoho imitátorů, ovšem jehož humor je, podle mého názoru, nenapodobitelný. Pan Felix Holzmann. Vítám vás, vítám vás. Pane Holzmane, jsem strašně rád, že jste přijal pozvání do Šance. Ano. No. Ovšem, já vám musím říct jenom, když jste přišel, tak na mě trošku padla hrůza. No. No, já nevím, jak to říct, aby to znělo nezvořilé. No řekněte to jenom normálně. Víte, kdyby jste tak moc hodný, ten svůj výstup jako neroz... Já byl pár vteřin, já tady žádný výstup nemám. Jo, stručně jenom. Jenom budete, stručně jo. Pár vteřin. Já jsem si říkal, že se to nerozpadlo. Ne, abych tady nežvanil nějaký zbytečnosti, to ne. Ne, tak jsem to nemyslel. Ne, ne, aby bylo ještě na ostatní účinkující, jo. Můžu se spolehnout. No ne, samozřejmě, nebudu tady stručný, jo. Žvanit, tak vole, nebudu tady. Jak to řekl ten pes. Pan Holzmann. Vážení přátelé, teda na všeobecné přání zde pana Dvořáka bych vám chtěl stručně jenom pár vteřin tady něco říct. Já bych vám mohl říct něco o takovým zajímavým pokusu, který jsem nedávno udělal s rybičkou a s kanárkem. Já vám to řeknu tak stručně, abych kolem toho zbytečně nemluvil, já mám jenom pár vteřin čas. Tak zkrátka a dobře, já jsem měl doma takové akvárium a... Ano, počkejte, já vám to řeknu od začátku. Já bydlím v Litoměřicích, Máchova ulice číslo 44. A tam v Litoměřicích jsou totiž různé ulice, víte, a každá ulice tam má nějaký název. A ta ulice právě, ve které já bydlím, se jmenuje Máchova. Máchova 44. A ty domy, ty tam jsou totiž číslovaný. Víte, každý dům tam má nějaký číslo. To je proto, aby když se hledá nějaká adresa, tak se to podle těch čísel rychleji najde. A ten dům právě, ve kterém já bydlím, má číslo 44. Já to řeknu jen tak stručně, abych kolem toho zbytečně neplácal nějaký nesmysly tady. No a já bydlím takhle ve druhém patře. A napřed přijde první patro, víte, a nad tím prvním patrem pak je to druhý patro, ve kterým já bydlím. A tam jdou schody takhle nahoru. A, no tak jdou, oni tam nejdou sami ty schody, vlastně my chodíme po těch schodech, tak říká jenom, že jdou schody, že jo. No a tam potom máme takovou předsínku. Tam máme dveře do té předsíně a takhle doleva potom máme pánský pokoj. A v tom pánském, ale teda pánský, tomu se říká tomu pánský pokoj, že jo, tam nemůžou jenom, nesmí jenom páni, tam můžou i dámy, a tak to není jako u toalet, že na pánský smí jenom páni a na dámský dámy, to se tak říká jenom pánský pokoj. Tam můžou i dámy do toho, jak říkám, tam to pánský pokoj se říká.
nebo i děti tam můžou, že jo, jak říkám, tomu se říká jenom pánský pokoj. No a v tom, já to řeknu jen tak stručně, abych kolem toho zbytečně nemluvil, abych tady neplácal nějaký nesmysly. No a v tom pánském pokoji se měl na stole stát takový akvárium, si takhle veliký akvárium jsem tam měl. A ne, takhle asi, takhle veliký, takhle veliký. No a v tom, ne, ono přece jenom takhle mohlo být, takhle veliký, čtverhraný akvárium, čtyři stěny to mělo, takový dvě delší a dvě kratší stěny. Ty delší stěny byly něco delší než ty kratší a ty byly všechny ze skla, a sice z průhledného skla byly, takže se tam ze všech stran dalo krásně vidět. Že tam člověk nemusel čumět takhle ze zhora, ze všech stran tam bylo krásně vidět. A v tom akváriu jsem měl vodu a v té, jo, a to jsem ještě zapomněl, dole bylo dno v tom akváriu, aby tam ta voda držela, víte? Pak kdyby tam to dno nebylo, a tak by se tam mohli lejt třeba celý den vodu, ta by tam nikdy nedržela. No a pak se, a co den, týden byste tam mohli lejt vodu, ta by tam nikdy nedržela. Tak to mělo právě to dno. A pak se, anebo leta páně, ta by tam nikdy nedržela, tak to mělo to dno, aby tam, já to řeknu jen tak stručně, abych kolem toho zbytečně nemal. No a v té vodě jsem měl takovou zlatou rybičku. A no tak zlatou, pravý zlato to samozřejmě nebylo, že se jak říká zlatá rybička. To bylo dublé nějaký, nebo co to se říká, zlatá rybička. No a ta rybička tam plavala všelijak v té vodě, třeba doleva nebo různě plavala. A pak, nebo doprava taky, různě, jak se jí zachtělo. A pak se měl, jo, nebo dolů taky plavala, víte, všelijak, jak jí to zrovna napadlo. A pak jsem, jo, nebo nahoru taky, různě plavala v té vodě, jak jí to. A pak jsem měl ještě kanárka, ale toho jsem zase neměl v akváriu, toho jsem měl v takový kleci, jako ptačí kleci. Klec znáte, že jo, klec. Ta klec to je to samý jako akvárium, jenomže zase něco docela jinýho, víte? To nejsou ty stěny ze skla, jako u akvária, nýmž z drátu. To je vždycky drát a pak je chvíli nic a zase drát a zase drát. Samý takový dráty a nici a to jde tak kolem dokola a to je pak dohromady ta klec. No a v té klec, tam nebyla voda žádná, taky v té kleci, že jo? Ta by tam ani nedržela v té kleci, až ta by těma nicama unikala, že jo? Ta by, tam byl jenom vzduch, víte, takový průvan tam byl. A no tak já nevím přesně s tím průvanem, já jsem tam nikdy nebyl v té kleci, ale já to předpokládám, až ze všech stran tam mohlo fičet, že jo, tak tam byl asi. No. A tam byly takový dva šprinc, takový dvě šprincliky, víte? A ten kanárek tam seděl vždycky na těch šprinclích takhle, teda ne na obou dohromady, buď to na jednom, nebo na tom druhém, vždycky jak skákal z jedné šprincly na druhou, pípal tak u toho. No a já jsem to tak pozoroval, víte, a tak mě tak jednou napadlo, co by to tak asi udělalo, kdybych se pokusil skřížit tu rybičku s tím kanárkem a docílit tak takovou létající rybu. Tak jsem to zkusil, ale vy byste nevěřili, jaký těžkosti mě tady nastaly. Když jsem například chtěl toho kanárka dát té rybičce, tak to nešlo. Ten tam tu vodu nějak nesnášel, nebo co? Neplaval doleva nebo doprava, hnedky dolů ke dnu šel. Já ho musel honem vytáhnout, aby se tam neutopil. A když jsem zase chtěl tu rybičku dát tomu kanárkovi, taky to nešlo. Ta se zase neudržela na té šprincli, zase spadla vždycky dolů, víte? Zkrátka těžkosti, které vám tady nemůžu ani všechny vyprávět. Já nemám tolik času, já mám jenom pár vteřin čas. Ale kdybyste náhodou dostali nějaký nápad, jak bych ty dva mohl nejlíp skřížit, tak mě to sdělte. Moje adresa je František Jouda, Litoměřice, Máchova 44. Děkuji vám, naschále. Já doufám, že to bylo stručný dost, že to bylo stručný, doufám. Nebylo to stručný. Ne?
Ale buďte klidnej, my bychom vás vydrželi poslouchat celý večír. Je, tak jsem měl žvanit dál ještě, že jo. Tady Zoltzmann. Vážení přátelé, mnozí z vás si oblíbili skupinu Queen a zpěváka Freddie Mercuryho. Ovšem, bohužel, jeho hlas už můžeme slyšet pouze z nahrávky. Ovšem, já tady mám svého druhého hosta, který vám jeho vystoupení přiblíží. Z Košic k nám přijel pan Peter Pačut, který vystupuje pod uměleckým jménem Peter Paul. Takže Peter Paul a skupina Queen Mania. I do. Šanci pochopitelně nemohou chybět její stálí hosté, pánové Zdeněk Izer a Marek Dobrodinský. Štěnice tady snad nejsou, akorát hosti taky ne. A už jste tady, dobrý den, pane Halík, dobrý den. Dobrý den, posaďte si, dáte si se mnou na začátek. Jo, já děkuju, já ani ne, já jsem už měl sklenku mečního. A jen si dejte, to je docela dobrý tohleto, já to pálím doma, víte, padají hrušky. Oni ty vosy to vždycky naděbou u těch šťopek, teď ty hrušky padají. Děti v tom hamtají, že jo, jak ty hrušky jsou rozmlačkaný, že jo, tak těch vosy tam potom třikrát víc, že jo, takže...
Takže já vždycky vytlačím MBčko a pálím to v garáži. Je to docela dobrý, ani to není moc silný asi. A vy na to máte nějaké povolení nebo takhle? No ne, no tak mám rovnou výmluvu. Pro berňák jsem černý, pálím na černo, že? No takže jen si dejte, nebojte se. No tak já trošku ochutnám, není co to je? Moc silný, a to asi 85. Například soused si ode mě koupil kanistřík, takovej 10-litrovej, a už týden na to do práce jezdí s multikárou, takže... Jak to je síla? Marek, kdo by byl řekl, že hrušky takhle štípou v krku, co? Vy jste říkal to... hrušky, to je nějaký speciální hrušky? To jsou hrušky máslovky speciálně, tuhleto. Máslovky, jo? Ano, máslovky, hruštičky. Takže... To je... Takže nějak ještě máslo do toho přidáváte, nebo? Jaký máslo, ježišmarja, hruška, máslovka, to je typ ty hrušky, ano, jako máte, já nevím, Škoda Favorit, Škoda Felicia, tak tohle je hruška, máslovka, že jo, pak je hruška, samo sebou jsou jiný typy hrušek, že jo, tohle je to je máslovka, takže. A už do další hosté je to premiér České republiky Václav Klaus, dobrý den. Dobré poledne. Pan Ortmann za levou bočky, za levý bok, dobrý den, čest práci, rukám klid. Dobrý den. No a Páter Halík, jak už jsem přednesl, takže pánovi, můžeme začít, začneme asi za 10 sekund. 10 sekund, teď. Devět. To pro mě z té hodinky. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám při sledování nového publicistického pořadu. Už se nemenujeme ani debata, ani co týden dal, ale my jsme převzali název od komerční televize Nova, která má velice nesmyslný název 7, čili 7 dní. My se jmenujeme naprosto logicky 7 dní, čili týden. Já už vítám mé hosty. Takže pánové, střemhlav do debaty, začneme první ukázkou na velice ožehavé téma. Prosím režii o první ukázku. Prosím režii o první ukázku. Církevní restituce. Tolik tedy ukázka, takže pánové, prosím, kdo si hlásí. Prosím, pane Ortmane. Prosím, jaké restituce. Opravdu, ta církev už toho dostala tolik. Prostě to jsou statky, že? To jsou lesy, pole, že? Lány. Co s tím ta církev prostě bude dělat? Prosím vás, pane Ortmane, vás se to ani tak netýká, protože vy jste to nakradli. Já si myslím, že vy jako bolševik byste tady měl být takhle malinký a ne ještě být drzý jako lázeňská veverka, takže... Prosím, pane Halík. Já si myslím, že je tu zásadní problém. Potom a sice zásadní no, problém je ten, slovo. Že zatím nedošlo vůbec... Až se budete hlásit, tak já vás uvidím a dávám slovo potom, cože? No ne, teďko. Co? No až dokecá ten koniáš. Já si mám říkám, mluvte, ano? Bych řekl, buďte sticha, teď máte mluvit, tak mluvte, já pak před národem vypadám jak nějaký blbec. Já si myslím, že zásadním problémem je, že zatím nedošlo k přímému jednání mezi státem na jedné straně a církví na straně druhé. Protože ten stát měl podle mého názoru povinnost říci, milá církvi, byl ti odňat nějaký majetek, a já cítím povinnost ti tento... Ne, prosím tě. Ti tento majetek vrátit. A ta církev by řekla, milý státe, já chápu, že mi nemůžeš vrátit ten majetek celý. Ale to se zatím, pánové, nestalo. Pane Klausi? Prosím vás, přestaňme už konečně restituovat, nebo se tato republika skutečně urestituje k smrti. Prosím, pane Halík. Já si myslím, že jestliže toto je skutečně názor vlády a názor státu, tak potom té církvi ale nezbývá nic jiného, než říct milý státe, tak si ten svůj milý majetek vetkni třeba... Já vím dobře, ano, pamatujte na to, že jste kněz, pane Ortmane. No prosím vás, tak se mi zdá, že opravdu ta církev v současné době začíná tak nějak jako opravdu vystrkovat rohy. Jo, klid, prosím vás. Pane Ortmane. Prosím vás, tak se mi opravdu zdá, že... Prosím vás, takhle, já vám něco řeknu teda. Pane Ortmane, já až se znovu narodím, že jo, nejdřív teda umřu samozřejmě, ale až se znovu narodím, tak co bych chtěl dělat je opoziční politik, ano? Protože, vemte si to, koaliční politik, ano, sedí, potí se, vymýšlí nový zákony, dá to na papír, přinese to do parlamentu, tam to přečte. Opoziční politik sedí, držkuje, ano? A bere úplně ty samé peníze, jako ten, co to vymyslel. To si myslím, je docela dobrý, ano? Prosím, pane Klausi.
Prosím vás, skutečně Češi strašně rychle zapomínají, co moje vláda dokázala. Po 40-letém rudém teroru. Jaký rudý teror? Prosím vás, buďte ticho, prosím, bolí. Já jsem to byl, který připravil rozdělení Čechů a Slováků. Já jsem prosadil rozdělení obou měn, prosím vás. Byl jsem to já, který nesl největší riziko a nesl svou kůži na trh. A to je vlastnost, která se mi na mě opravdu nejvíc líbí. Tak to jste mi nahrál malinko na smyč, vaším žargunkem. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi Klausem a Bohem? No tak to nevím. No tak Bůh si nemyslí, že je Václav Klaus, že? Tak to je, prosím vás, to je... Paneče, ne, já radši tenis. Prosím vás, to byla opravdu impertinentní narážka. Jaká? Debilní, pane Černý, debilní. Já skutečně, prosím vás, novináři, já když někde řeknu třeba A, tak novináři říkají většinou B. A když já někde například prohlásím, že mám nejraději teplou snídaní, tak se druhý den národ dočte, že snad jejich premiér je snad buzerant. Já o tom popřemýšlím, ale dámy a pánové, bohužel čas. Skutečně čas nás tlačí, takže dámy a pánové, já vám pro dnešek děkuji, pánové, máme s tím taky a příští týden u sledování pořadu 7 dní, čili týden opět na viděnou. Na shledanou. Vážení přátelé, a na závěr malé překvapení. Spolu s Pítrem přicestovala i solistka košické opery Táňa Paládiová. Píseň, kterou budou oba dva zpívat, vám nemusím představovat, tu poznáte po prvních tónech. Takže Táňa Paládiová a Pítr Pól. I had
Vážení přátelé, nesu zprávu, dnešní šance končí. Ovšem, pokud si koupíte Mladou frontu dnes v úterý, anebo časopis televize, najdete tam soutěžní kupon a už víte, co s ním, správně odpovědět na 3 otázky Agrobanky, napsat, kdo se vám nejvíce v jednotlivých kategoriích líbil, poslat na adresu Česká televize Kavčí hory Praha 4, my vás dáme do slosování a v příštím pořadu 3 z vás vylosujeme a ti dostanou vkladové listy Agrobanky na 10 000 korun. Vážení přátelé, pište nám, posílejte nám svá videa, posílejte své kuriozity, protože i vy máte šanci. Kapitulace. Kategorie kuriozit. Na rozvodnou krabici hrála Marie Štanderová. O své přitažlivosti nás přesvědčila Věra Balazová. Že se dá nasekat 100 třísek za minutu nám předvedl Oldřich Mašek. Kategorie pěveckých dvojic. Helena Vondráčková a Marta Kubišová. Petra Janů a Hana Zagorová. V kategorii domácí video jste viděli netradiční skokanský můstek od Josefa Hlávky. Sestři, který jsme nazvali Třikrát svatba. A snímek Boženy Hrobkové, už s tím začínají i psi. Mými dnešními hosty byli pan Felix Holzmann Táňa Paládiová, Peter Paul a skupina Queen Mania. Zdenek Izer a Marek Dobrodinský. A pochopitelně nemohl chybět Mirek Vladika. A Pepa Dvořák.